Oh, misty eye of the mountain below. Keep careful watch of my brother's souls. And should the sky fill with fire and smoke, keep watching over during sun. And this is the end of fun. The new truth back together. Watch the flames burn down into the night. And calling out far over, hollowing still, and watch the flames burn on mountainside. Desolation overcome the sky, and I see fire inside a mountain. I see fire. Boże, Panie Boże. Burning the trees and I see fire. Zas rozpaczem. Hollowing truths and I see fire. Blood in the breeze. That I hope that you remember me. OK. Chlape, já mám takovou radost. Pekne. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. No. Chlape, to je poprvé, co se na mě těším na to. Že někdo dá můj song. Tak fajn. A je mi vlastně úplně jedno, jaký to bude, protože jsem si jistý, že je to vlastně úplně jedno. Ty bláho. Teraz mi strašně nahráváš, ale zdržím se. Teraz tak nahráváš, ale zdržím se. OK, pojď. Tak pojď. Takže Bena, jo? Jasně, daj, pojď. Daj, co to bude? Poznáš. OK. No, asi jo. Sleduju TV shows, protože mě vemou zpět ke vzpomínkách, ve kterých je sleduju s tebou. Všechno je najednou, jak mrak je nade mnou. Měla by si tady být a za trůna sednou. Kde jsi, co děláš, krále tady máš. Na trůn bylo od začátku zvůl. Nevieš niečo aj od Maťa? Od Matia nevieš nejakú? Alebo aj od Katky, aj moju nejakú pesničku? Dobre, tak na budúce. Poďme. Ja rovnou říkám, moje písničky si radši nepřipravuju, pretože by sa mohlo ukázať, že spíváš líp než ja, takže... ja som rád, že si zaspíval tú Benovu a dál to nebudu komentovať. Hlas, rytmus, muzika, kytara, muzikálnosť, všechno perfektní. Ty seš podľa mňa už teď vlastne ako superstar. Ty si hotovej zpěvák, který se rovnou může postavit na pódiu a zpívat před lidma a já přijdu velice rád na tvůj koncert. Děkuju moc. Já jsem strašně šťastná, že jsi přišel, lebo konečně ma někdo prebral z té letargie zúfalej, v které jsme se tu ocitli a pozerám se na muzikanta, který ma zaujal a páčí se mi. Já ti držím palce, myslím, že půjdeš vyššie, ako si myslíš. Děkuju. Chlape, my jsme tak strašně dlouho čekali na něco takového. Ty máš vlastně full package, ty máš všechno to, co potřebujeme. To, co já aspoň hledám od člověka, ten přednes, ta charisma, energie, co jde z tebe. Já mám strašnou radost, že jsi se dneska ukázal tady. Tak, si jsem už dozvěděl všechny superlativy, evidentně se pozrieš do dalšího kola, ale pozor, budeš tam mít i konkurenci. Je tam pár lidí, kteří jsou na také stejné úrovni jako si ty. Bodaj by jich bylo co nejvíc. Ideme povedať, či ano, alebo ne. Intergalaktické, meziplanetární, mezikontinentální, ano. Děkuju. Odo mě slovenské krásné ano. Ano, chlape. Díky. Odo mě ano. Vidíme se. Děkuju moc. Děkuju. Vynikající. A cvič trošku. Jo, málo, že? Děkuju. Čau. Ahoj.